Tak já pokračuju v průběhu mojí mise, respektive misi jsem skončil, ale půjdu na další. Podívám se tady na mapu. Já pořád chci skákat cestou, jen tak vesele si, a nemůžu. Tak co se tady objevilo novýho? Nějaký nový. Hele. Podvodníci nemají na ružích ustláno část 2. Že bych někomu splatil dluhy, jak mě někde přepadly. Vrácení nákladňáku. Tady ty speciální žlutý věci chci dělat, protože mě zajímají. Ale jsou to nepovinný takové věci, které se tam objevují. Ale neopakujou se, takže já jdu na to. Už tady chodím klidně se zbraní, nikomu to nevadí. Ale co když na tebe namířím, lekneš se. Stůj! No jo, bojí se. Co ty, bojí se? Taky. Dobrý. Jo, já si vezmu auto teda z garáže, když už tam mám dvě. Taky bych mohl začít nosit další auta. Levej kontrol, jo, co to je za pitomost? Jo, on se bojí, ježišmarja, tak dej tu zbraň pryč. Ne, takhle ne. Takhle taky ne. Když si vezmu mobil místo toho. Já musím to asi nebude líbit policajtům, když půjdu kolem nich se zbraní. Tak to já se musím podívat, jak se zatahuje zbraň. Rozvržení ovladače. Pěší ovládání. Aha, nabít se brát zbraně. Otevřít telefon, volné míření. Levá pravá myš, mezerník, hodit, kontaktní útok zbraní. Levej shift je sprint. Kolečko myši. Přepnout režim střelby. A jinak tady nic není. Kolečko nic nedělá. Tak kdo ví, no? Co když můžu si vzít tohle auto? Asi ne. Tak to teda nevím, jak se toho mám zbavit, ty pistole. Ale já si chci hlavně. A to nechci tady. Já si chci dát vylepšení. To, který jsem. Jo, to mám body. Tady, u triády. Tyhle ty dva mám. Co je tohle? Kop při zvednutí ze země. To by se mohlo hodit. A tady je. Zamčením nepřítele a stiskem levýho shiftu se mu přetočíte dozad. To je nějaký moc komplikovaný, tohle bude lepší. A teďka, jak se zbavím té pistole? Dej mi sem tady to kuřecí auto. Když já ani nevlezu do auta teďka. Tak jak se zbavím? Tohle je telefon. Když dám dolů, tak se zbavím pistole. A je to. Tak, už se nebojíš, mě konečně dáš auto. Člověk ho platí, si nadělá do kalhot a ani mi nedá uťák. Třída C, třída D. A kdo ví, co je co, že jo? Jestli A je lepší nebo X je lepší. Asi A bude lepší. Takže Cčko bude rychlejší, asi beru. Kolik mám peněz? Taky nezjistím. Ale tamhle mi to ukazuje. Šipka dolů. Pistol do kapsy. Tak. Jedu si tady pořešit nějakou. Hele, zrovna je odpoledne, v poledne, světlo, sucho, paráda. Takhle by to mělo vypadat. Tak, tady nemá cenu zkoušet nějakou čistou jízdu, protože to nemůžu v životě tady v těch uličkách dát. Rovně musím, ne, zase mi zrušili navigaci, ty parchanti, co teď, já je rozjedu, já je sejmu, pojďte sem, nikdo mi nebude rušit dobrovolně tady, svévolně, navigaci, tamhle je kamera, ale to bych mohl rovnou hacknout, kde jsou ty parchanti, zrušili mi navigaci a zmizeli, jo, to ne teda, tady jste někde byli,
okamžitě se ukažte. No nejsou tady. To možný. Hele, ale tady vidím nějakou... Nějakou tu... Tu modlírnu. To se asi někde z druhé strany. Tak tam teď nejdu, na to kašlu. I když modlírna se hodí. Tohle nechci, mapu chci. Modlírna mi zvyšuje životnost. Kam jsem to šel, sakra? Sem. Ne, kašlu na modlírnu. Jsem se podíval na mapu, jak to dopadlo. Ale tam bylo něco žlutýho, to jsou závody, to nechci. Počkat. Jedu blbě. Tentokrát jedu blbě. Protože tam bych nemohl z toho okruhu uhnout. Teda jako nevím co. Ježiši Maria. Poliši. Oni tady furt ještě fotěj. Tyhle se mohl zrovna zajet, to byly gangstři. Tady si skočím do mýho pruhu. Neskočím, oni mě to nedovolí. Hrozný člověk si nemůže ani jezdit ve své silnici, která je tady pro ně. Pořád to rozpálit a hop! Hop, co? Sice nic moc, ale lepší než nic. Jedu dobře, jedu. Tady už se zabloudit nedá, tady se dá jenom nabourat, zastavit a zdržet se. Což přesně dělám. Cože? Na umístění 3? Co to tam bylo? Třetí místo. To byla asi ta čistá jízda zase. No, už jsem tady. Tady. Asi budu... Tady je někdo červený, to asi rozjedu. Hele, kufr. No, tady parchanti hlídají kufr. Takže já se tady naučím trošku rozjíždět lidičky. Někdo to přežil? Tak pojď ještě jednou. Parchant se schoval za růru. Čekat. No pojď blíž. Že on si tam bude narovnávat prsty, parchant. Tak, to už nerozchodí. Co se tady s nima budu fackovat, když je můžu... Hezky jsem ho tam zauzloval, toho druhýho. Když je můžu rozjet a je klid. Kšiltovka! Ježíš, Mare, už mi asi chtějí nasadit nějakou šílenou kšiltovku. 5 kg jsem dostal, tak. Co se tady děje? Tamhle se něco děje, tam se jenom půjdu podívat nejdřív. To je něco úplně mimo. Auta! Co je tady s autama? Dáš mi nějaký auto? No já, můžu si koupit. Zabavení auta. Aha, kolik já mám peněz, kde jsou prachy? 200, 300 litrů mám. Co je tady nejdražšího? 330, no to už vypadá dobře. No, ale jinak teda tohle to je, tady jezdí běžně, mám takový dojem, nic moc. No, nebudu plejtvat prachy zbytečně teďka. To až potom na ten achievement, myslím, že když si koupím všechny auta, tak se něco stane. Tak a tamhle. Někdo něco chce. Excuse me, Mr. Shen. Hey man, how's it going? I just finished another race. And that wumpa, Big Nose Chang cheated. Rypák Chang podváděl. Just as I was getting to the finish line, I barely escaped. You teach him not to pull that shit on your turf? Yeah, sure. Najděte vítěze závodu, než zmizí je na čas. Já nemám, víte všichni, že nemám rád mise na čas. Určitě musím vjet tudy, kudy jsem tam vjel. Šlapni na to, jeď. Tak tady by se mi zrovna to nabušený auto hodilo, který jsem si nechtěl koupit, ale já... úplně nevím, jestli mi ho tam dají, ale myslím, že jo, a pak ho mám v garáži už.
Navíc jsem na ní stejně neměl, takže to je úplně zbytečný to řešit. Kolik mám času? Spoustu. Jestli stojí na místě, jakože vypadá, že jo, jak se přibližu. Nebo jede proti mě. To mě bej v klidu. Jestli ale někam jede a něco tam vymýšlí, tak by to bylo špatné. Minuta 30, jsem tam. Tak jestli budu muset ještě něco řešit. Co to je? Zase nákupní taška. Já mu to zase upravím. Co je? Tak. Tak jako jestli tímhle... No fakt to má závodní auto. Ježíš, neumíš mlátit. Má montpáku a kope do toho. Kde je? Jau. Sakra, už mi došla montpáka, to je škoda. Jau, ty pár. Tak to ne. Mě chcete zbít. Tak. S tou praštím vozem a tebe tady nakopnu a teď ti dám do držky. Neskoušej na mě nic, ty krvavá hlavo. Tak, jsem mu ustlal na růžích, i když nechtěl. Získané odměny 5 kilo. A reputace, dobrá věc. Aspoň si tady vymakávám tu reputaci. No. Hele, to bych si mohl půjčit to jeho auto, to asi pojede rychle, to bude nějaký nabušení. Do něj nejde nalíst, no, to škoda. Tak lezu si sem, tam bude furt houkat. Pryč z toho kraválu. No, konečně, tak. Teď tady bylo ještě někde to druhý, tady. Jiný už tady není. Vrácení nákladňáku, samozřejmě jedu přesně naopak. Bude další cesta, 2 kiláky, normálně by to byla jako vzdušnou čarou by to bylo hned, protože se tady musí takhle kličkovat, tak to je horší. Je, tady by se dalo najet na ty schody a vyskočit, já si to zkusím, to musím vyzkoušet, jestli mi to dovolej. Tamhle taky, tak to vyzkouším i cestou tam. Takhle jako pojedu, no, ale musel bych se trefit. Zkouška proběhla dobře, vypadněte, nevidíte, že tady zkouším skákat. Tak, vohnu to tady. To rozjedu, tohle sice moc nerozjedu tímhle autem, ale aspoň se rozpohybuju trochu. Tady asi umřete trošku. Oh, ale se mi to povedlo. Ale ani se nespomalil čas, protože jsem jel pomalu. Chce to pořádný, nadupaný auto. Tak asi budu muset nějaký koupit, ne? Ale... To zase utratím všechny prachy a pak nebudu mít na něco, na co budu potřebovat. Páří se tady ze silnice. Mám trochu to auto už rozsekaný. Mám odřenou střechu, při tom postřeše jsem nic nedělal. Že bych tady slajdoval postřeše, je můj pruh. Se mi to, ta cedule už se mi moc nelíbila, ale jinak dobrý. 'Když neumíte jezdit, jste se podívali, mám odbočit. Teď to teď to přebliklo, je to nějaký podezřelý. A tady si vemu modlení, když je to při cestě. Tak. Max zdraví navýšeno. Co mi stojíš na autě, ty parchante? Mi to poškrábeš? Co? Jsou prsklí lidi, to je hrůza. Je kamera. Natah na drogy. Ještě do Vongovo. Jak to,
že mám je zase někam do háje. Ještě kilák? Já už myslel, že tam skoro jsem. Kam teď? Mi to neukazuje vůbec. Teď jdu blbě, že jo? Jo. Tak to ne teda. Do protisměru hezky. No. 750 kiláků, teda metrů, ale pojedu to tak dlouho, jako kdybych jel 750 kiláků. No to zase ne, úplně malinko přeháním. No, tady bych potřeboval seskočit dolů. Udělají pořádný nájezd, abych mohl hopnout, kam potřebuju. Já tam nepotřebuju, on se tam stejně nedá, tam je voda. Já nevím teda, jestli se mám věřit té navigaci, tady jsem měl asi sjet, ne? Určitě jo. Tady jsem, tady byl, a tady taky nějaký sjezd. Co když tady sjedu dolů? Tudy. No, prosím. Ní. Ježíš, když tady stojí auta, tak to máš projet a ne čekat, až odjedou, ne? Vůbec neví, jak to chodí. Nevím, co prodávají, jsem si mohl koupit? Ne, já ho nechci zajet. Tak co je? Co zase si nevíš rady? Ty máš pech. I lost and the guy took my truck. Can you get it back for me? I'll get it back for you. Hey, hey, Marco. Thanks, buddy. I'll make it worth your while. Jako když jsi to projel, tak jsi to projel. Co ti to mám nosit zpátky? Nasedněte na motorku, ježiši. Tak. Uneste nákladák. Ježišimare, co mi to dali? Kam teď? A jsou tři silnice. Šiši. To je tak rychlý, že se tady nestíhají objevovat auta. Ale tady budu muset něco ukrást. Nákladák. Uletím kvěčkem, mám takový den, jo. Že tohle bude těžší, tohle je rychlejší. Měl by to stačit takhle zelená. Tady se neobjevila zelená. Tak, skočím tam. Co dělám? On tam netrfil. Jasně. Zajď mě. Zvedni to. Pane bože. Jen ten, než se rozjede zase. Všechno jsem udělal dobře. Oni mi to neuznali, ještě mě přejeli hlavu. No a ještě odjeli někam do háje. Někam byl zrovna kufr. Za 20 sekund to už nestihnu, když tady vorám nějaký ploty. No, už nemůžu stihnout, tak to otočím zpátky, doufám, že se tam objeví znova. Víš, nevím, kde to zpátky bylo. Restartovat misi. Ani nemusím jezdit zpátky. Aspoň tak. Já nasedí na motorku, nemusím s ním ani kecat, tak to je dobrý, že to nemusím furt dokola poslouchat. Takže nelehej si mi pod kola, pak nemůžu jet. Hlavně se nevysekat. Tak tady s tím, s touhle motorkou bych asi čistou jízdu neudělal. Tady ho potkám. Normálně na něj skočím. Normálně by mě to mělo vyjít. Skočím. Já nevím, proč ta kamera se takhle zblázní úplně. Normálně bych měl skočit úplně pěkně. Jedu dobře, nevím, ale jedu tam. Není to už na čas, není.
a nemusím najít, dojet zpátky, musím dojet někam sem, což je taky super, nemusím to otáčet, hledat cestu někam do háje, ale musím ujet po. Jak s tímhle mám ujet po dům? Můžete mi to někdo vysvětlit? Třeba kdybych je zničil, to bych tím ujel. To mi mohlo napadnout dřív, tak pojďte poldové, vedle mě, pojďte. Vedle mě, říkám. Se zabili radši sami. Tak, do skladiště. Tamhle někam za roh. Tady to smrdí gangstrama, že by tady mi chtěl dát někdo přes hubu. Reputace devejš. 2500 korun. Nic moc. Co je tohle to tady? Vozy na prodej. Já si koupím auto. A pak to dopadne tak, že nebudu mít prachy na něco. Aha, on tady má motorku. Ale co to je? To je zajímavý. No, tak na to nemám. Reputaci hlavně. To už jsou lepší auta. Nemám na nic. Na to půjdu jako pěšky teďka odsaď, jo. Teda ne. Si mám nákladňák a jedu. Tady si musím trefit cestou na hlavní silnici někam. To je tady. Tak a kam půjdu teď? Teďka už jsem tady všechno vyřešil, tady ty teda žlutý. Je, já musím dělat policejní misi, to nechci. Já potřebuji gangstry. Tady můžu ukradnout auto, to taky nechci. No jo, tak já budu muset udělat policejní misi. To je tohle. Jsem úplně na druhé straně. A že bych cestou něco vyřešil, co bych mohl pořešit cestou. Tady nějaký klub bojových umění. To úplně nechci. Tady bych mohl vyřešit zátah na drogy. To mě jenom bude zdržovat. Tam je v ničem. No, přidá mi to reputaci u policajtů, což nechci. No, takže já musím prostě sem. A tady to je co? Policejní kšeft, jo. Budu se taky někdy vyzkoušet. Že bych to vzal tady tou cestou a rovnou přes tohle auto, to bych mohl. To bude lepší. To přibližně stejně daleko, ale vemu si jiný auto, to nemůžu jezdit tímhle. Hej, to sem. Stoj! Neujížděj! Já jsem jenom se trochu poboběh omelem. Vypadá, že by mohlo trošku jet. Má to velký okno. A co má velký okno, to je buď autobus, anebo rychlý auto. Jdu dobře, vždycky jedu dobře. Co když si dám ten pohled takhle, jak to mají závodní hry, že vůbec nevidím dopředu. Zkusím to na chvíli. Já tady budu muset sjet dolů, proti směrem. Plně nevím, jestli to bylo dobrý. Já si myslím, že ne. Ale já se tam někudy dostanu. Nějaký zloduch, toho jsem mohl při cestě přejet, nebudu se zdržovat. 700 metrů k autáku, který tady bude jezdit dokola.
Zase leje a je tma. Už bych tady měl skoro být. Tady. No, to jsem mohl jet rovně, ale já to jenom tady zkratkou. Ale už jsem tady. On nejede nebo co? On nejede. Jo, jede. Tady stojí na červenou nebo co? Stůj a ne, nenič se, protože za tebe chci hodně peněz. Kde je? Kam šel? Tak, stůj. Nechtěj mě přejet. Dej mi to. Tak. 86 tisíc za to dostanu. Tak to nesmím ani škrábnout. Tak to už si potom můžu dovolit koupit nějaký ty auta. Mám takový dojem. 86 tisíc. No, tak to byl dobrý kšeft. No, tak teď ještě nějaký za 300 litrů třeba. Už nic nechce, jo. Kupéčko. U chrámu. Nevím, jestli jedu kolem, ale kdyby náhodou takovému. Dejte mi něco, tady nemusím chodit pěšo. To je zákon schválnosti tohle, hele. Tak si vám z garáže něco. Dej se tohle. Tak. Tady nějaký zloduch. Možná tam bude kufr. Mám ho vyřídit? To je tam něco na mapě. Na mapě není vidět nic. No, když já ho... Jo, to jsou tamhle ty už jsem jednou vyřídil a sebral jsem jim ten kufr. A ten je otevřený, ten kufr ne, ale vypadá, že přesto trochu nějak svítí. No, je otevřený, no. Tak, takže já jdu tady na tu misi. A hele, tady je to auto, takže já asi to vemu cestou. Jedu dobře, ku podivu. Tak. To je dobrý kšeft tady to. Kuřecí auto zdržuje. Menší serpentíny. Tak si nepřežiju bez škrábnutí. Jako když jdu proti směru. Aha, tady bude moje cesta. To je můj pruh. Teď je to ono. Skoro jsem doskočil až do další. Tohle auto není moc rychlý, ale furt je to použitelný. Tady zaskákal, až jsem úplně zapomněl odbočit. Co to je? Sakra, kudy tu jedu? Zase tady, tudy. Tady je furt ta rekonstrukce té vraždy, nebo co? Kde jsem se učil střílet. No. Tady jsou závody, to nechci. Čornu si auto a pak to... Střihnu rovnou na misi. Co? No, cože? Už běžte do ulice. Zátah na drogy, to nechci. Auto, 500 metrů. Třista metrů. Už ho tady máme. Maria, uhněte všichni.
Jsem zvědavý, co to bude a hlavně ho nepoškrábat. Tohle. O! Hezky si couvnul, chytře, aby jsem ti to nepoškrábal, ale já ti to rovnou ukradnu. To je s tím velkým oknem. No. Cože, tak málo za to chce, jo. Nebo mi za to dá teda. Jenom 19 litrů. Tohle, taková námaha kvůli tomu. Tam to byl teda lepší kšeft. Ještě to bude chtít určitě do té blbý garáže, kam se blbě zajíždí. No, jako vypadá hezky, no, ale ta cena nic moc. To je ještě rovně, tamhle je teprve doleva, mě to tady ukazuje. No, to bude asi ta... Ne, to nebude ta blbá garáž, to bude nějaká ještě úplně jiná. Tak, a tady už jsem tady. Jo, tak to je nějaká normální a tamhle ještě nějaký kufr, ten si rovnou taky vybagruju. No, tak jsem to sice neškráp, ale ty prachy teda nic moc. 19 tisíc, no. Tady je kufr. No to ale znamená, že on bude prodávat levnější auta. Když mi za to dal málo. 10 litrů. No. Tak co tady máš za auta? Kaž se. Samý plečky, že jo? To bude asi moc levný na mě, jak to říkám. Nákupní taška. Nějaká java. Tohle nevím, co je. Co to je za třídu C? To je asi stejný, jako mám to jedno koupený. Ale B? Si koupím Bčko. To možná nemám asi určitě. A je docela levný, takže já si ho koupím, ať mám taky něco novýho. Prásky. Tak, takže kam teď? Teďka jedu semhle, to je hned za rohem. Když si ho nemůžu pořádně užít auto, protože tam má furt. Nevěděl, že je modrý, jak to ani nevím. Je vůbec modrý, no je. Tak, co pak se tady děje? Všechno vyřeším. A ještě mi seberou auto. Daj mi dodávku místo toho, co to je za hnus. Jeďte k poslední známé pozici Machra. Jedu k Machrovi. Asi do Machru je brzo. 600 metrů tímhle, než se tam doploužím. Můžu to doufám trochu poškodit cestou. Trochu tomu odřít tlak, když to se naklání, že kdyby to jelo trošku rychlejš, tak už jsem na střeše. Proto to asi jede tak pomalu. Jasně, kuřecí náklad, jak se rozjede zrovna, když nepotřebuju. Bych to mohl střihnout přes ty lavičky, to by mě zaseklo a nikdy... Co je? Bych se nerozjel už. Let me fix my car up, then I'll take you. Easy. Fine. It's your funeral. Co to má být? Připevněte odposlech na spodek Machrova auta. Nenápadnej. Budu tady muset něco řešit? Jo, budu ladit odposlech. Ta zelená. Dobrý. Vraťte se do městské dodávky. To je ten s tou nezastrčenou košilí. To je ten Machr. Machr s nezastrčenou košilí, jako mám asi sledovat tady s tou popelnicí. Podezření. On jde podle předpisů, to je jediný štět. No, jestli tohle bylo podle předpisů, nevím teda. Podezření vysoký. To je on.
On tady stojí a čumí. Já myslel, že už byl někde, kdo ví kde. To jsou gangstři. Sledujte machra. Podezření stoupá, protože jsem blízko. A co jako? Děje se tam něco? Jo, on tam někdo jde? Jo, nastupuje, aha. Tady nenápadně uprostřed silnice. No, já si to nemůžu číst. Machre mimo dosáh. Šlápni na to. Tam něco blikalo. Asi kufr. Musím zavolat ještě za jízdy. To je zakázaný. Dostanu pokutu. Inspector, it's Way. Hudson's gonna race Ace, and he's talking like he's not gonna let Ace make it to the finish line alive. Do you know where it went? Not yet. Hey, one other thing. Hudson and his friend Nas suspect them a cop. Nas Singh, the drug smuggler? You know him? Yeah, I know him. He's an informant for HKPD. He's the one that put us on to Hotshot in the first place. Fucking guy's playing both sides of the game. You want me to tell him to shut up? No. I agreed to help you, Inspector, but not if he gets me killed. Do everything you can to keep my cover intact. I'll deal with Nas myself. All right, Way. All right. For now, let me know if you find out anything about that race. Tak. Už nemusím sledovat. Jsou hrozný tady ty rozhovory. Možná, kdyby to bylo v češtině, jako je třeba Mafie, že to člověk nemusí číst a může to stačit poslouchat. Nevím, nevím. Tak, tady se konečně zbavím té dodávky. Šrotu. Tak, vyřešil jsem to. Vyřešil. Dostal jsem se mezi závodníky. A získal jsem důkazy. Docela velký kus. Se mi zvýšila úroveň. Nebo XP. Tak, 1200 korun jsem dostal, dobrý, no. Se radši někde čornu auto a mám víc. Hele, tamhle je otevřený kufr. To mě nezajímá. Tak, co je tady? Otevřelo se tady něco? Tak, gangsterskou misi dělat nemůžu. Tady můžu dělat jenom nějaký policejní kšefty. Ale budu muset. Nebo tohle, a tady mi nasekaj. To ne, tam se bojím. Tak já zkusím, co je to ten policejní kšeft. Dejte mi nějakou plečku. Tohle možná pojede trošku líp. No, zatím se nezdá teda. Tady jsem si mohl vzít moje nový auto, ale daleko nejedu, tak vydržím s tímhle. A ono to docela jede. To zase jo. A už začíná být konečně světlo. A sucho. Tak, policejní kšeft. Co pak to je? Co děláte? Jste hodný, ale. Fuj, jsem se jich bál. Zlikvidujte všechny zločince. Kde jsou? Vepředu. Tak jdeme. Ale tak to neznám. Tohle v té nedefinitivní edici nebylo. Jdete se mnou. Trošku rozběhnu. Tady s rozběhem. Já, netrfil jsem se. Jau.
tady na mě ty plešoune zkoušíš? Jdu se sekáčkem. No to zpřehnu. Já jsem ho chtěl dodělat ještě dobře, tak. Proč jde furt jenom po mně? Já jsem trošku jako trefil i toho mýho kámoše, omylem. Nemá se tam motat, blbec. Ježíš, nemůžete si vzít tamhle ty vzadu, no konečně, že ho to napadlo. Když se tady nechají být. Promiň, to mi ujelo. Jdem dál. Tak. Ty ho nedodělal, sakra. Co to mě zkoušíš? Sejmou oba najednou. No, dodělal, to je dobrý. Všechno ne. Co dostanu? Zkušenost tu policie. Si moc ne, no. Ale 20 litrů. A nějaký oblečení. To bude policajtský oblečení. No to dělat nechci, tohleto. A mlácení. Alám. Ještě jsou tady dvě, tak bych mohl ještě pomlátit dvoje lamy. To už je lepší tady hackovat ty kamery. Tak jsem blízko, jak já zkusím ještě tady tu jednu. Jak se tohle auto jmenuje? Jsou tady někde nějaký názvy? Když do něj nalezu? Nejsou. Já vůbec nevím, co to je zač. Tak, ještě jeden policejní kšeft. Ten je asi dobrý na vydělávání peněz, protože mi to dá hodně peněz, ale zkušenosti skoro žádný, takže na zkušenosti to moc dobrý není. A vůbec, já zkusím teďka to udělat jinak. Co bych si vzal na to auto? Rozjel je. Ale ono je to něco jiného. Zastavte podezřelé vozidlo. Já myslel, že budu zase blátit. Je, to jsem měl vědět, že je to on. Ježiš, hápni na to, sakra. To mám hezký houkačky. Já jsem mohl zapnout, ale pak by mě to krát otravovalo. Shiftem, já mám to turbo speciální, to vím. To nemá žádnou akceleraci, sakra, to musíš dupnout, hrabat všechny čtyři kola a jet jak magor dopředu. Tak se mi to líbí, ještě. Tak. Tohle už je zničený. Ani. On takhle nelítá šíleně, to já dělám. Užívám ten shift. Tak. Je to. Jo, není to. Co? Takhle použiju shift. Se to rozjede, řádně to nabourá. A to potom urazuje ty auta a lidi. Tak. Jak to? Já se neměl zatknout. Aha. No já jsem byl moc drsnej, no. To mi nikdo neřek. Sice jsem tam čet něco o zatýkání. Tady odsaď vyjede a já to do něj naperu. A znova. A ještě jednou. Teď už stojím. Musím trochu rozjet, aby ten shift fungoval. Teču. Ono to bouchne. To hoří. Se zapálil o motor, blbec. Ještě budeš stávat. Tady plazí. Ježíš, tak bouchne to nebo ne? Asi ne? Asi to nebouchne. Já se tady zapaluju. Já doutnám. Už je to dobrý. On páku nechci, já mu chci dát přes držku. Hele, já to vyřeším asi takhle. Asi tu montpáku vemu. Když tam stojíš a čekáš na smrt.
tě přetáhnu po hlavě. Budeš to hotový, raz, dva. Tak, ještě od dveře dostal. Nijak zabil. Co pak ho zabiju, když ho zbiju? Tak co? Tak já je musím nějak zatknout, ale... Ale jak? Tak znova. No, jsem zabil nevinnýho člověka, minus 30 jsem za to dostal. Tak když se tam motají blbci, vidějí policajty, tak mají hned skákat do příkupu. Teď asi budu ani po, ne po městě, no druhé no a teďka budu na nule. No. Ale to je jedno, hlavně aby mi dali prachy třeba nebo něco. Teď zase dojíždím na tu akceleraci, která je nulová. Tak. Teď to do něj naperu, že bude čumět. Nic nepovedlo. Bylo lepší. Zadržte podezřele. F-kem. Tak, zamknu. On mi ho přejel. Tak. Neumírej. Ti potřebuji zatknout. Co je? Co jsem tu udělal? Žádný XP, 20 litrů. No. Koupím si jídlo za odměnu, když jsem si na to vydělal. Co tady prodáváte? Rybí špíz. Kaž jak to vypadá. Aha. To už jsem asi taky měl. Tamhle ještě nějaký krám, tam si taky půjdu něco koupit. To budou taky ryby, ne? No, to nechci. Takže kam teď? Ještě jeden kšeft tady je. Tak když každý byl jiný, tak schválně jaký bude ten poslední. Dejte mi nějaký auto. Taxíka, že bych si ukradl. Podržet je najmout. Takže já musím jenom zmáčknout, když ho chci ukrást. Tak žádný najímání nebude. Dosvištím tam, vyřeším to, co budou chtít. Doufám, že budou chtít zase nějakou jinou věc. Ať je to zajímavější. Tam něco prodávají, vypadalo to na... Zase na rybí špízy. Potřeba někde vidět, co všechno už jsem si koupil. Za jídlo. Co ještě ne? No. Tak sloup mi zhatil plány. Mohl jsem tam krásně takhle rovně zajet. Tak co pak se bude dít teď? Zase bitka, obyčejná. No dobrý, no a co když se mu tohle auto zajeduje? Živý ho chce. No ale... Ne, teď jsem metr jenom k tomu autu. Jsem nikoho neopustil, prosím tě. Dobře, jak jim dám přes držku ručně, no. Akorát tady nemůžu využít to svoje umění bojový. Protože tady můžu jenom mlátit, tady tím možná si můžu vzít ten už, co tam opustil. Hodně sekáček, já si ho si vemu. Bude možná lepší. Ježiš, se tam připlete polda, to je vůl. Ježiši. Jen, už spadnul sekáček a už ho nemám. Jsem se to nevšim. Štu, hej, dobrý. Díky za pomoc, no, hlavně ten, co se tam připlet do toho sekáčku, ten asi moc neděkoval. Tak, 20 litrů mi dejte, trochu větší zkušenost. Motorka, hele, získal jsem motorku. POHK, to bude nějaká policejní. Takový ten tlustej vehikl, ne? No, tak to jich měl vyřešený. No a pokračovat asi budu příště.
Tady není co dělat, takže musím řešit nějaký takový ty maličkosti. Jako třeba hackovat tady kamery, nebo co to je. Ty zátahy na drogy. No až se mi tady objeví něco novýho. No. Tak zase příště.